Já si myslím, že portrét, samozřejmě kolegové říkají, že nejtěžší je vyfotit makrofotku a vyfotit sportovní fotku. Já si myslím, že udělat dobrý portrét, který vyjádří člověka, je jedna z nejtěžších disciplín. To je s tím člověkem, si musíte povídat. Ten brouk vám nebude odpovídat, neodmlouvá, ale ten člověk, když přijde do toho studia a chcete s ním udělat jakoby dobrou fotku, tak se prostě musíte naladit na jednu notu, jinak to neklapne. A mnohdy se mi stalo v životě, že ten člověk přišel, nenaladili jsme se, jak jsme se rozešli, řekli jsme, zkusíme to příště a rozešli jsme se. Takže když chceš udělat dobrý portrét, musíš být dobrý psycholog a pak samozřejmě ta spousta věcí zatím, jako je dobrá technika, dobrý světlo, dobrý další věci. Aby člověk udělal dobrý portrét, musí mít dobrou techniku. A pro mě jako jedna z nejhezčích věcí, kterou jsem v poslední době objevil, je objektiv, který teď používám na portréty a ze kterým jsem tvořil většinu portrétů do mého projektu Tattoo Names. Je objektiv 58 mm ze světelností 1.4, který mi umožňuje pracovat neuvěřitelně s hloubkou ostrosti. Buď chci třeba dosáhnout efektu, jako teď jsme tady fotili v tomhle videu, s Miss Tattoo, s Bárou, kdy chci ukázat jenom v jejich očích to štěstí, že se stala tou Miss, anebo naopak bych vám mohl ukázat portréty, kde tenhle objektiv mohu zaclonit natolik, že tam budu mít jako celý hořící dům, včetně prostředního hasiče, který utíká s člověkem na zádech. Takže tyhle ty neomezené možnosti takhle světelných objektivů považuji za fantastickou věc. Co potřebuje začínající fotograf k tomu, aby vyfotil dobrý portrét, je samozřejmě chuť fotit. Potom samozřejmě zrcadlovka, protože zrcadlovka skýtá neomezené možnosti. Potom portrétní objektiv, který já považuji za portrétní objektiv, objektiv od 50 mm dál. A samozřejmě klidně objektiv za 6-7 tisíc korun, jako je tady to 51.8. Nepotřebujete objektiv za 50 tisíc. Potřebujete mít chuť fotit, pořád fotit. Každá tato technika, kterou dneska jako si můžete koupit, je tak skvělá, že technicky ten portrét uděláte rozhodně fantasticky. Všechno ostatní je na vás. Takže teď vidíte fotografii, kterou jsem vytvořil Nikonem D5 s objektivem 58 mm se světelností 1.4. No a teď vidíte záběr, který jsem vytvořil Nikonem D7500, na kterým jsem použil objektiv 50 mm 1.8, což vzhledem ke kropu je nějakých 75 mm. Jmenuji se František Ortmann, portrétní fotografii se věnuju skoro 30 let. Momentálně jsme ve studiu Dos Amigos, kde jsem fotografoval Báru, což je letošní Miss Tattoo Convention, a kterou mimo jiný najdete v mojí knize Tattoo Names.